Tato pasta je z nadcházející knihy 13 děsivých těstovin třetí chod. Sbírky past, které nikdy nesklamou. Několik past z prvního a druhého dílu jste mohli taktéž slyšet na mém kanálu a toto není výjimkou. Odkaz na startovač je v popisku videa a pokud máte 359 korun, můžete si třetí díl předobjednat a přečíst si povídku ode mě a dalších českých i zahraničních autorů. Noc, kdy jsem svou rodinu zachránil před ničím. Mete, zakřičela matka z vrchní části schodiště. Jdeme spát. Moc nepo nocu, jasný? Ráno máš školu. Dobrou noc. Mám tě ráda. Taky tě mám rád. Zavřela dveře vedoucí do mého sklepního útočiště a odešla. Slyšel jsem, jak přešla ke schodům vedoucím do prvního patra. Bylo 21.53. Spánek nepřipadal v úvahu minimálně další čtyři hodiny. Během nich dolehlo k mým uším několik úderů ozývajících se z prostoru nade mnou. By to maj pes. Zamručil jsem něco po druhé hodině. Vždyť spodí celý barák. Domem zazněly další dvě rány, tentokrát však o něco mohutnější. Zastavil jsem se a poslouchal, jestli se neozvou znovu. Ozvali. A ještě hlasitěji. Nahoře někdo chodil. Nejdřív mě napadlo, že mi jde otec připomenout, kdy se chodí vás spát, jenže pak se ty kroky otočily směrem ke schodišti do horního patra. Co se tam sakra děje? Zašeptal jsem si pro sebe. Vyšel jsem po schodech ke dveřím od sklepa a naslouchal tichu. Srdce mi bylo jako o závod. S rozsvíceným mobilem v ruce jsem vstoupil do tmavé chodby našeho domu a svítil si na cestu ke schodišti. V tom nahoře kdo si zabouchl dveře. Nechtě, aby kdokoliv věděl, že ho následuji, zase jsem svítilnu a po špičkách vystoupal do druhého poschodí. Náhle zazněly z druhé strany chodby další rány a ševelení. Přišlo mi, že přicházejí z mého mladšího bratra. Srdce mi málem vyskočilo z krku. Rád nechával dveře na noc otevřené. Pro případného vetřelce více než lákavý cíl. Pomalu jsem vešel do jeho pokoje a snažil se v něm hledat cokoliv zvláštního. Nic. Jen na zemi spal náš pes a zdálo se, že docela hluboce. Tím sám sebe vyloučil ze seznamu podezřelých. Dole nejspíš vůbec nebyl. Popadl jsem bratrovou baseballku a vrátil se zpět na chodbu. Ještě zbývala ložnice rodičů. Mami? Tati? Spatřil jsem matku ležící na její straně postele. V tom někdo si chytil za rameno. Co tady k čertu děláš? Ty nevíš, kolik je hodin? Hlas patřil otci. Tvář mu zakrývala všude přítomná noc. Pro Krista tatí! Strašně si mě vydisil. Myslím, že je někdo v domě. O čem tam mluvíš? Slyšel jsem kroky. Někdo šel sem nahoru. Co? nejspíš jen pes. Ten chrní vedle na zemi. Proboha, nevyšiluj kvůli hloupostem, a jdi je spát. J jen zkontroluju koupelnu. Vydal jsem se tím směrem. Hej, zakřičel můj otec tlumeně. Jen se chci ujistit, chytil mě za ruku. Neslyšel s? Vrať se okamžitě do postele. Jeho sevření sílilo a začalo to bolet. Fajn, půjdu, můžeš... Ustrnul jsem uprostřed věty. Na posteli ležel můj táta. Spal. Byl to on, v měsíčním svitu šlo rozeznat jeho obličej. Otočil jsem se zpět k tomu, co mě drželo za ruku a spatřil jsem dokonale přesnou siluetu svého otce. Jakoby někdo oživil jeho stín. C co si zač... Zeptal jsem se roztřesaným hlasem. O čem to mluvíš? Zněl teď mnohem hruběji. Co si sakra zač? Nic. Žádná odpověď. Jen dál držel moji ruku. Brať se do postele, mete. Klid mě už takřka opustil. Odkud víš, jak se jmenuju? Skoro jsem zakřičel. Moje matka to nejspíše zaregistrovala, protože se v posteli náhle převalila na bok. Ve stejnou chvíli se ten muž vyřítil nad lidskou rychlostí ven z ložnice a zamířil ke schodišti. Víte, nepovažuji se za žádného svalovce, nicméně adrenalin vyvolený strachem o moji rodinu mě přiměl k boji. Vydal jsem se za ním. Mému zkoumání neunikla žádná místnost v přízemí. Nikde nic. Pak jsem ho spatřil tedy jeho siluetu vytvořenou matným světlem pronikajícím dovnitř oknem v obývacím pokoji. Doslova mě probodával pohledem. Nasadil jsem co možná nejstatečnější výraz a poté pronesl něco, co mi v té chvíli připadalo strašně hustý. Vidím tě, ty troubo. Zmizel v pracovně za jídelnou. Došel jsem až ke stěně oddělující obývací pokoj od kuchyně. A přesně tehdy se to stalo vyrazil mým směrem. Chystal se mě napadnout. Hlavou mi problesklo, že nejspíš dostanu jen jednu jedinou šanci ho pořádně praštit. Soustředěně jsem sledoval, jak se ke mně řítí a když byl dostatečně blízko, vší silou jsem ho udeřil pálkou. Prásk. Zhroutil se k zemi. Jeho tvář mířila mým směrem, ale já přesto nedokázal rozpoznat jakékoliv detaily. Nejdříve mě napadlo, že bych měl okamžitě zavolat policii, ale nakonec jsem neodolal touze zjistit, kdo to je. Posvítil jsem na něj svým telefonem a nebyl si jistý, jestli mě nešálí smysly. Neviděl jsem tam nic. Napadlo mě, že utekl. Mířil jsem světlem do všech koutů, když můj zrak padl zpět na ono místo na podlaze. A on tam stále ležel. V té samé podivné poloze. Co se, si... Co se tady sakra děje? Točila se mi z toho hlava. Dotkl jsem se znovu osvícené podlahy. Nic. Po zhasnutí světla jsem jej však na onom místě cítil. Zdál se velmi studený, jako bych sahal na oživlý stín. Raději jsem už světlo nevypínal a v mezičase se snažil vše zpracovat. Svítil na náhle zhasla. Můj telefon se vybil a ten chlápek byl pryč. Koutkem oka jsem postřehl zavírající se přední dveře. Přiběhl jsem k oknu a vyhlédl ven. Zírala na mě prázdná ulice, již potem mělost narušovalo jen několik lamp. Prohlédl jsem zbytek spodního patra, ale zdálo se, že zmizel na dobro. Což se ale o mých závratích říct nedalo. Mám, mám halušky, nebo, nebo, co? Zeptal jsem se sám sebe. Hodiny v mém pokoji ukazovaly tři ráno. Nicméně musím přiznat, že jsem té noci už neusnul. Zvuk nemilosrdného budíku mě z postele vyhnal o 6 hodin později a já po sprše a snídani vyrazil do školy. Den probíhal celkem běžně a já se snažil na všechno zapomenout. Nic z toho totiž nedávalo smysl. Kdo nebo co byl ten chlap? A jestli se skutečně jednalo o stín nebo něco podobného? Jak to, že jsem se ho mohl dotknout? A jak to, že se on mohl dotknout mě? Byl někdo z vás včera večer u nás v pokoji? Zeptala se později při večeři máma. Zarazilo mě to. Doufal jsem, že se o tom, co se minulou noc stalo, nikdo nezmíní. Já o ničem nevím, prohlásil táta. Hm, pokračovala matka. Nejspíš se mi jen něco zdálo. Spát jsem šel kolem desáté. Tentokrát ale do svého starého pokoje v patře. Události předešlé noci mi dali řádně zabrat a já neměl na ponocování ani pomyšlení. Spánek přišel celkem brzy. Nicméně já v jeho náruči nezůstal dlouho. Ve tři čtvrtě na dvě mě probudil jakýsi hluk. Zhlédl jsem ke dveřím a spatřil v nich siluetu svého mladšího bratra. Mete, mm, co, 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 co chceš? Zeptal jsem se stále v polospánku. Měl jsem zlý sen, ale táta říkal, že u nich spát nemůžu. Nemohl bych zůstat tady? Ježkovi oči, já nevím, co kdybys. A tehdy mé oči mimo dík pohledly do pokoje naproti. Ve světlé noční lampičky tam na svém lůžku spokojeně oddechoval můj mladší sourozenec. Chtěl bych spát tady, mete.